Ježíši Kriste! Narvale! Narvale, narvale, jsi v pořádku! Kde má mobil? 155. Nech toho, musím přijmout hovor. Haló, tady záchranná služba z Středočeského kraje. Co se stalo, je mi to jedno? Z ničeho nic šel po silnici narvale, já to do něj narval! Cože? Rockstare jsi to ty? Ty jsi pil? Ne, nepil. Fakt se tady válí umírající disko narval. Cože, vzácný disko narval? A kde? Adolfine, je to tady. Perfektní, už jenu. Popla! No nečupte na mě, narval pohrožení, rychlá akce, záchrana. Jedem, Anzvaj, Anzvaj, běžíme, běžíme. Adolfine, kde se to stalo? Je mi to jedno, utíkej, Foreste, dělej, dělej, umírá narval. Co tady děláš, jak ty, že nejsi ve škole, Planktone? Protože je lockdown. U něj. Co děláš? A Adolfine, nech toho, tady jde o život, ty prase. Ale já jsem delfínu. Tak Adolfine, ještě nasadíme uniformu. Vypadám jak šaria, dej mi to víc. Tak dáme víc. Dobrý? Jdeme. Dobře. Za mnou! Ježiši Kriste, ten disko narval nám mnohočetnou fakturu, žáber! Adolfine, narval je sabec, jako ty žábry nemá. Je mi to úplně jedno, okamžitě přines do sítka, naložíme ho do sanitky. Ty vole, to zvládneš, dejchej, dejchej, dejchej. 3, 4, zvedáme, opatrně. A taháme do sanitky, Ančva, dělejte. Zaručuju vám, že ten narval to přežije. Něco se děje! Ježiši, Adolfine, ztrácíme ho! Ty vole, teď úplně splebnul, teda splebnul, nedýchá, moment! Dobrý, už má barvu, otočte ho! Musíme resuscitovat! Okamžitě! Zahajujeme akci! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Nepomáhá to, uhněte! A co je ten vůbec zábych, kde mám nejkádej zlotin! Ukažte! Cítím puls. Výborně, teďka ho budeme intu YouTubeovat. Adolfine, ale to je úplná blbost. No dobře, tak mu nasadte infouzi, honem. Ježíši Kriste, nemyslel jsem infouzi, ale infouzi dělej. No, smrtím. No. Šli to. Adolfine, co ta noha? No dejte mi šití. 6, 3 stříčí hned. Nohu. Jde mi to dobře? Výborně. Perfektní. Podej mi tam! Narvale! Narvale, slyšíš mě? Dokážeš se postavit na vlastní nohy? Teda nohu? Tak pojď, Narvale, pojď, to zvládneš! Pojď, Narvale, pštaň! Narvale! Narvale, Narvale! Ty vole, Narvale! Perfektní! Narvale, stojí! Zdravotnická záchranná služba Středočeského kraje je příspěvková organizace, která zajišťuje přednemocniční neodkladnou péči. Jsou to opravdoví hrdinové, kteří zachraňují životy ve dne v noci. Děkuju vám a děkuju všem složkám záchranného integrovaného systému České republiky. Vážím si vaši práci a ostatní by měli taky. Já vím, že je to těžký ten lockdown, ale nepřitěžujte práci lidem, kteří vám kdykoliv můžou zachránit život. Hashtag není mi to jedno.